Hej, toto, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jádo, teď tu mám řeč, já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replay a tentokrát to bude uh, s Revkem, s Sečkem, na který byl videjko před pár dnama, vlastně minulý týden a předpokládám, že jste si ho, tady jako asi vás bude docela dost, uh, který jste si tenhle ten tank koupili a jelikož kolem toho... Tanku panuje hrozně, moc, hrozně moc kontroverze. Ten tank prostě rozděl uh, hráče na dvě skupiny. Na hráče, který tvrdí, že ten tank je úplně skvělej a co je úplný odpad, nic mezi. Nikdo o tom tanku neřekne, že jakože v hm, pohodě dobrý tank, ale že buď ho máte fakt rádi, anebo ho jako úplně nenávidíte, uh, protože ho neumíte hrát, si troufám říct. Uh, teďka to nemyslím vůbec ofenzivně, ale říkám to proto, že tenhle ten tank je společně asi s Lorkou nejtěžší osmičkový metko na hraní. Uh, protože nemáte absolutně žádný pancíř, uh, ale máte skvělý dělo, máte tady je to skvělý uh, dělo z alfu 350, takový palcát prostě, uh, 10 stupňů deprese. A uh, mě se povedla na streamu zahrát tady ta bitva, což se mi krásně hodilo uh, do krámu. Tady právě uh, pro udělání tady toho videjka k rozbití kontroverze toho revka. Plus zároveň bude to fakt dobrá bitva a fakt myslím excelentní ukázka, jak ten tank funguje a jak se dá hrát. Takže pokud straglujete s tím uh, gameplayem, případně prostě chcete nějaký typy, tak uh, si zkuste všímat třeba, uh, kam jezdím, uh, jak střílím. Pozice. Já se to samozřejmě pokusím nějak uh, komentovat. Uh, takže bitva je to teda na Rockfieldu. Jo. jo, na Rockfieldu v devítkovém matchmakingu, čtyři devítky, uh, mají dvě devítkový heaveny, M103 a ST, což je takový jakože nepříjemný, ale vy máte, vy prostě máte pené, máte 250 kový hity, což vám na week spoty devítkový heaven bez problémů stačí, uh, takže to za takový vlastně problém není. Uh, já se tady budu hrát, já se tady pokusím hrát na tady klasický tady tý pozici, kde můžete uh, využívat právě to sklopení čekám jestli se tady přede mnou objeví nějaký tank což se, což se zatím nestalo uh, možná budu zkoušet blindit uh, keřík což je prostě to asi se můžete naučit uh, dělat blindovat některé keříky ve kterých máte od, jako nakoukáno že často sedí nějaký TDčka tak ono se to fakt kolikrát vyplatí, kolikrát někdy dáte ani, prostě zkusíte blind shot, na konci bitvy zjistíte, že máte voránu, voránu víc. E, tady jsme se malinko teda mrcasili e, na nájezdu na tady ten balkon, kam jsem si musel samozřejmě přerotovat, protože kompletně, ale všech, pardon, všech, všech sedm tanků jel prostě na tenhle, ten druhý flank. Úplně, úplně všichni. E, takže nám už umřel Jachtiger, což je super, když vám umře devítka, takhle hned na začátku. No a já jsem tady prostě Tady jede houf tří tanků a já netrfím ani jeden. Takže tadyhle uh, moje ostrostřelecký. Uh, moje ostrostřelecký skills uh, kapa, byly ukázány. No, každopádně kro, krosující léve přes Open není vůbec žádný problém. Dál se, lev, se o leva nebudu zajímat, budu se zajímat uh, o tu Škodovku, uh, která doufám, že mi vyjede a vyjela mi, takže uh, jsem si tady sebral. Uh, hnedka první kill do devítky, což je, což je fajn. No a teďka vidím horinu, horinu do voku, bez problém dávám alfu. Uh, vidíte, jak ten tank hraju, já... Nebo respektive takhle, tohle je naprosto ideální situace. Hrát na nějakou jako trošku vzdálenost, třeba 200-250 metrů. A vidíte, že na to, že to je dílo, který má 300 350 alfu na metku, tak... Má dobrý chování, je přesný, uh, fakt jako hodně přesný. A fakt to štípe, vykřičník máte 438, to znamená, že můžete prostě na vykřičník rollnout osmičkou heavenu víc, než ona dávám, s polovičním takřka reloadem, což, což ne úplně polovičním, třetinovým reloadem. A teďka o teď ta bitva začne být zajímavá, protože jak vidíte, je to 2v6. Je to 2v6 a... Uh, Tady, když jsem dobit hrál na streamu, tak jsem říkal, no tak tohle to prostě nemám šanci vyhrát, to nemám šance vyhrát. Uh, Povedlo se mi tady zabít toho léva a na ten náš standard je ještě full HP, což je velmi dobře, protože Horina má doslova jedno HP, a Amix Defender je na one shot. Jak ode mě, tak od toho standarda. Uh, takže můj plán byl teďka takovej, že zůstanu tady, ještě pomůžu tomu standardově zkusím dát nějaký rány to znamená, dal jsem ránu té M100 trosce. Jede, jede, ten Defender, který ho naštěstí doklepl ten náš standard. No a tady zase jsem si všiml, že mi na záda najela prostě devítková raketa, kterou jsem bouncenul. Já to říkám furt, devítková raketa je nejvotravnější, nejvíc broken, neříkám OP, nejvíc broken, nevybalancovaný tank na devátým týru, protože je to prostě taková, taková mega hvězda. Plus teda ještě k tomu, že, že bouncuje, jakože strašně moc bouncuje, jak, jak je, ten tank má strašně neuhlovený ten upper plate, tak šíleně bouncuje. A takže ten standard tady mi pomohl s těma kilama, což bylo důležitý. A já tady pořád teďka ztrácím svůj čas, staráním se o tu devítkou raketu. No a mezi tím je tady na záda nela M103, s kterou já bych rád tomu standardovi pomohl, protože na mě nekoukal. No a teď se musím pokusit nějakým způsobem zabít tu raketu. Ona teďka myslím vystřelí a ale stihl zajet a já jsem se tady stakl prostě vošu trák takže jsem opět promarnil mu možnost mu dát ránu a ten můj play tady je takový jako zatím dost uh, dost jako ne úplně dobrý ale zatím žiju a to je to nejdůležitější tak a ta teďka jsem ten jak to prostě pokazil, měl zůstat tam, kde byl, nechápu jiný důvod, proč dropoval dolů. No, tady jsem mu dal ránu do věže a on vystřelil a teďka nabí 16-17 sekund. E, ten standard si poradil s tou M103, takže už tam zabil tři tanky, takže nádherná práce. No a z 2v6 situace jsme to stáhli na 2v1. Bohužel to full HP ST si dojelo proto standarda. No a co teď? E, já jsem na ránu a mám proti sobě full HP STčko. A uh, naštěstí mám naštěstí mám uh, relativně pohyblivý tank na otevřený mapě. A já, může to znít jako egoisticky, uh, jak může, ale já jsem si docela věřil, že uh, pokud to zahraju tady tu bitvu správně, tak že to vyhraju. Můj plán byl totiž takový, že díky pohyblivosti se teďka dostanu tady na uh, druhý flank té mapy a uh, že spotnu to STčko někde tady. Doufal jsem, že pojede buď tady, anebo přímo na balko, nebo tady bude nějak krosovat. Uh, případně můj plán C byl takový, že by mohli do kepu, protože to je prostě hevina v late gameu, tyhle ty hráči vyšším neví prostě jak jak tu bytu vyhrát, takže se prostě postaví do kepu. Takže vidíte, že já tady opatrně z balkonku čekuju uh, terén, uh, připravený kdykoliv se schovat, kdyby se, kdybych se nějak spotl, to stejný udělám teďka i tady z té strany, Opatrně si to zčeknu, vidíte, nejdřív tady tu stranu, hezky bezpečně. No a STčko se pořád nespotuje. Takže teďka se posunu sem zase, zase voskenuju si opatrně každý úhel, ale musím už dávat trošku pozor na čas, už mám jenom minutu a půl do konce. A v tuhle tu chvíli já jsem si řekl, že bych se měl rozjet a prostě musím asi to STčko najít. No a ono se spotne, ono se spotne tady na cestě z toho kepu. Je trošku škoda, že tady to neudělal o půl minutky dřív, uh, možná kdyby byl trošku trpělivější, tak uh, by mi tady to číhání zpoza těch šutráků vyšlo, tady to, jak jsem tady píkoval, chápem, ale bál jsem se o ten čas, takže jsem prostě asi musel udělat tu iniciativu, no a to, to, to ST je teďka na mě rozjetý a můj jedinej, moje jediná šance, jak teďka tady tu bitvu vyhrát, je uh, hrát to na to, a to je další úplně skvělá věc. Vy, jak máte velký kalibr a velkou alfa damage, tak jste schopný dávat treky, pardon, na jednu ránu. E, což spoustu medek, kteří mají třeba 200, 220 alfu, e, 280 alfu, nedají trek prostě na jednu ránu. Třeba příklad s Pantherem 88 bych ne, bych netrekl na jednu ránu e, pás STčka. S trefkem jo. E, a to mi tady bude hrát teďka hrozně do karet a musím to využít. Uh, on se tady začal nějak motat, já jsem to využil, dal jsem mu tady, bohužel nedal, uh, texturka kamene, řekla ne, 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 ne. Což bylo nepříjemný, a, ale já jsem doufal, že on, že on bude ten, který bude muset něco dělat. Což se stalo, on vyjel, já jsem mu dal track a poškodil jsem mu i řidiče, takže on musel použít kit ochranej. A tady bohužel jsem se bál, uh, tak jsem tu ránu uspěchal. Což byla trošku škoda, protože on tady najel prostě na a neměl na mě, neměl na mě gun, gun elevaci. A já jsem teďka, co jsem si říkal hlavně prostě, ho musím píkovat opatrně. Což se mi povedlo, podařilo se mi vychytat přesně moment, kdy on se podíval díle jinam, jinam než na mě a doufal jsem, že mě prostě nesnepšotné a už mám jenom půl minuty do konce. A teďka doufám, že to STčko baitnu, že třeba vystřelí. On si nabil adrenalin, já jsem mu mimochodem podruhý po druhý poškodil řidiče. A tady mi Karma vrátila všechny, vše, všechny ty amoreky a kliky od Dead Star a zápaly třikrát po sobě, kdy mě tady to STčko mysnulo, což bylo úplně skvělý. On má adro, takže já ho teďka musím probít. Ta bitva ještě není vyhraná. Ta bitva ještě není vyhraná. Ta bitva je vyhraná až teď. Takže uh, tohle to dokáže Revko, pokud ho budete hrát správně, pokud ho budete hrát s mozkem, pokud budete využívat jeho silní stránky. A budete ten tank hrát spíš jako podpůrný tank uh, ze druhé linie, ne úplně jak vepředu, uh, Podobně tak jako jsem já hrál tady. Uh, pěkná hra, 4 kily, uh, skoro 5K damage, takže v, uh, s tím standardem jsme tady otočili 2v6 si situaci uh, ve výhru, takže tenhle ten. Já, nevím, já jsem mu asi lačík nedal, ale takhle do videjka jsi frajer mám zatrhlý nehet a teď jak jsem lusko, tak tu bolí. Uh, vím, že se na tohle podle video asi nepodívá, ale, ale týpeček hrál, týpeček hrál naprosto úžasně a nebejte jeho, tak tady tu bitvu uh, vůbec nevidíte, takže potlesk tadyhle tomu standardovi. Bylo to MK, válečník High kalibra a Oskinovka, což je za uh, zabití tří tanků o týr vyšší než jste vy se, se středákem. Kdyby se mi tam povedl nějak urvat kill ještě do nějaký tý devítky, tak to mohl být Nicholson, ale to vem čert. Ten tým absolutně nic nezahrál, ta raketa něco malinko, ale, ale hlavní hvězdy jsme byli tady my s tím standardem. Efektivita 21, 17, 16, nějaký rány tam neuspěly, ale všechny důležitý jo, takže o to jde a pěkný výdělek. Ukázka toho, jak je Revko úplně skvělý, strašně silný, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, vy, co jste ten tank koupili a tak jak se vám s ním hraje, vím, že jsem se vás na to ptal už v tom videjku tam tom s tím refkem, ale přece už to je nějaká doba, takže s tím tankem můžete mít nahráno trochu víc a určitě mi napište, pokud vám tady to videjko, tady nějak to moje myšlení, přemýšlení s tím tankem pomůže v hraní revka Chtěli jste to, chtěli jste víc uh, re, uh, jako revelery se gameplaye, že právě padalo mi docela hodně zpráv jak na Discord, tak uh, na Instagram, že jste ho koupili, že z uh, trošku prostě jste potřebovali nějaký, nějaký rady, takže doufám, že vás tady to video nějak uspokojí. Uh, pokud se vám video líbilo, hojte z nahoru. Pokud jste nový, tak rozhodně roz, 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 odebírejte takovýhle videjka, poučný, dobrý bitvy asi dle mýho. Jsou tady každý den, na každý den večer streamu tady na, na YouTube, takže určitě dejte zvoneček, ať vám neunikne žádný videjko a hlavně žádný stream. Uh, je tady 7000 lidí, nebo máme skoro 7000 subs a na streamy chodí třeba jenom 150. Kde jste vy ostatní? Doražte na streame, choďte na streame, myslím se, že vás to bude bavit a... je všechno. Čekněte ještě popis videa, odkaz na Discord, Instagram, Good Like, Touch Gear, všechno tam najdete, takže si to určitě proklikejte. Já jsem Ksaro, mějte se moc pěkně, díky za sledování a mějte se. Ahoj.